Zopakování důležitých orgánů spojené s vysvětlením, kde jim a tím i sobě ubližujeme. Nervy neřídíme svůj život. Játra čistí naši krev, to znamená rozhodují o tom, co si necháme a co odstraníme. Nejvíc jim škodí naše nespokojenost, nerozhodnost a ubrblanost. Žlučník strhává žlučí ven z našeho těla všechny škodliviny, které játra vyloučily. Když se zlobíme a nekonáme, co máme, poškozujeme si žlučník. Slinivka nepřijímáme a nevychutnáváme různorodost životních úkolů. Slezina nechráníme se. Brzlík nepracujeme na svém zlepšování, to je dodržování a respektování vyššího řádu. Ledviny máme v nepořádku vztahy se světem. Pohlavní orgány chaos v intimních vztazích. Zažívání netrávíme život, je pro nás nestravitelný. Srdce neumíme se otevřít energii lásky. Vážení a milí, vysvětlila a ukázala jsem vám podstatnou část reflexní masáže vnitřních systémů těla na chodidlech. Ale je toho stále ještě hodně na další studium. Pokud budete mít i po zhlédnutí tohoto filmu a následném praktickém využívání všech informací ještě potřebu konzultací a praktických ukázek, velmi ráda se s vámi osobně setkám. Přeji vám tvořivou aktivitu a duhové dny.